Čaues, ahoj! Vítáme vás u dalšího videa. Jak vidíte, dneska jsme v takovém jako tvůrčím prostředí. Já vám to tady takhle ukážu, jo? Tohle je naše tvůrčí prostředí. A tamhle jste vy. Dneska totiž točíme takzvaný DIY. DIY, teda samozřejmě, že jo, ale mně přijde lepší říkat DIY. Takže dneska to bude už druhý, tohleto, DIY. Z Harryho Pottera, jo, protože nedávno jsem vydal video, který se tuším jmenuje Nechal jsem se potetovat. Nenechal. A v tomhle videu jsem říkal, že pokud tam bude víc než 15 nebo možná 20 lajků, tak uděláme druhý díl tohohle tvoření. No, je to tam. Takže teď je to tady. Co je ovšem základ? V minulém videu jsem víceméně tvořil já, nebo aspoň to tak vypadalo. A teprve potom, co se zjistilo, že bych asi opravdu nebyl tak zručnej, tak jsem to jako přiznal, že teda se mnou tvoří Chiquita. Dneska to přiznávám rovnou. Takže Chiquito, co budeme dnes potřebovat? To se ptáš mě, jo? Tak prvotně čínský hulky, akrylové barvy. Neboli tempery. Neboli tempery. Pravítko. Tohle je pravítko. Jo. Tohle my u nás říkáme pravítko. Pravítko, tušku, nějaký štětce, nějaký korálky, tadyhle ty větší na provlíkání, centropen, zlatou barvu, lepidlo, stříkání ve spray případně. Tavící pistoli? Ano, to je základ pro celý dnešní video. A nejlepší je tavící tyhle ty. Samozřejmě. Nějaký vytištěný preparáty? Jo, takhle to vypadá, prosím vás. A víte co, to já vám můžu ukázat i na kvalitnější kameru. Takhle jsme si vytiskli huláka, což už prozrazuje to, co dneska budeme dělat. Huláka. Červený papíry máme kde? Tam. Tady je máme, všecko bude. No a z čínských hůlek si vyrobíme hůlky. Takže co? Takže jdeme na to! Takže to byly návrhy hůlek, které se dneska pokusíme udělat. Každopádně vy to uvidíte už jenom tak jako zrychleně, jo? Takže pokud třeba chcete tvořit s námi, tak dávejte hodně. Dobrý pozor. Chiquita má zkrátka šikovnější ruce. Což můžete vidět. A ono teda jako s tou tavnou pistolí to asi nebude úplně... Vidíte, že kolem hůlky se precizně, opatrně tavící pistolí dělají vlastně kroužky, nebo jako takový ty... tohle. Druhá hůlka, kterou tvoříme, je hůlka Deana Thomase. Takhle vypadá ta hůlka Artura Weasleyho, zatím nenabarvená, ale rozhodně už teď můžete porovnávat. No a tady je v procesu hůlka druhá. Samozřejmě poměr těchto hůlek je rozhodně značný. Jo, ale samozřejmě, když si koupíte čínskou hůlku za 10 korun, nebo většinou si koupíte dvě, že jo, tak to přece nemůže být takový, jako když si koupíte tuhle za 400. Naprostá krása, jo, to, že zatím z toho visejí ty cáry toho lepidla, to se potom utrhá, jakmile to zaschne. Hůlku chviličku necháme zaschnout a za chvíli ji budeme barvit. Ty vole, ta bude nádherná, ale ti říkám. Samozřejmě to chce si s tím trošičku pohrát, jo, a vzhledem k tomu, že Nikča je fakt jako hodně šikovná, tak to je úplně to nejmenší. Momentálně pracujeme na hůlce Minervy McGonagallový a ta teda jako není vůbec jednoduchá, jo. Zatím tyhle ty tři, co máme, za chvilku je uvidíte nabarvených, tak jsou podle mě naprosto luxusní, jo. Když si vezmete, že je to prostě práce za kolik? 50 korun třeba přibližně. No tak je to prostě úplně neuvěřitelný. Tuhle chvíli můžeme odložit tavnou pistoli.
Protože budeme tvořit s tím drátkem. Kde máme drátek? Drátek je pod tím. Drátek máme tady, anebo můžeme použít provázek. Tak co použijeme? A já bych použila tohle. Provázek? To bude věrohodnější. OK. Pokud máte doma provázek, tak už teď pojďte s námi tvořit hůlku Hermiony Grangerové. Mimochodem, minulý týden jsem ve streamu ukazoval tuhle tu podložku pod myš, kterou teď mám tady pod těma hůlkama. Tuhle tu skvělou podložku z Harryho Pottera. Já to mám obráceně. Takhle. Takže tahle mi přišla. No ale slíbil jsem taky, že ukážu tu druhou, kterou jsem vlastně jako neukázal. A to je tahle. Prostě naprosto legendární podložka pod myš s motivem Harryho Pottera. A relikví smrti samozřejmě. Hermiona má hůlku hrozně speciální v tom, že je to vlastně jakoby květ, nebo takový ty květy, nebo stonky nějaký rostliny, jo. Což tady se můžeme podívat. Jsou to takový, jako má to i listy prostě. Který teďka tvořím. A Chiquita tvoří listy. Ačkoliv tady máme celý platíčko temper, tak využívat budeme jenom určitý barvy. Protože hůlky jsou povětšinou hnědý, že jo? Nebo tady máme světle hnědou a takhle jako černou. No a pak jsme si pořídili tuhletu akrylovou zlatou barvu a tou teď začneme nabarvovat hůlku Artura Weasleyho. Tak hůlky jsme dali ven uschnout a mezi tím, než nám uschnou, aby jsme vám je mohli ukázat, tak se vrhneme na huláka. Máme prostě klasický červený papír, máme vytištěný dopis Ronovy matky a máme taky takhle jakoby adresu. Ron Weasley, Bradavická škola čar a kouzel, jasný? Každopádně ještě jenom tak jako doplním, že korálky, které jsme si připravili, tak jsme třeba jako vůbec nepoužili. Lak ano, to jsme nalakovali jednu hůlku, všechno se dozvíte, jakmile vám to na konci videa ukážeme. Jdeme na to. Jo. Teda, tohle roh. Ano. A točí. Ještě bych doplnil, že tohle, vlastně ten dopis toho huláka a tu vizitku, jsme vytiskli na papír ze skicáku, protože jak vidíte, tak není čistě bílej. Je to prostě taková krásná barva toho papíru, jo? Takže proto jsme použili papír ze skicáku. Ejo! Základem huláka samozřejmě jsou zuby. A zuby se musí takhle poskládat. Chtěl jsem říct takhle jednoduše poskládat. Chiquito, je to jednoduchý? Asi jo. Každopádně vypadají hrozně věrohodně. Čum na to!
Já to musím trošku zmuchlat, ať to vypadá líp. Aha. Aha. Tak tady máme huláka pro Ronalda Weasleyho. Ronalde Weasley! Jak to, že jsi ukradl to auto? Ano, ano, tohle je přesně on. Taková jako, dopis je prostě přesnej, jo, i ty zuby to tam má, jenom to chce trošičku ještě vyladit. Jazyk samozřejmě, a tady máme adresu pro Ronalda Weasleyho v bradavické škole. Tak tohle je takový vzor huláka. Samozřejmě na internetu najdete velké množství toho, jak se hulák vyrábí, takže na to vás určitě můžeme odkázat. A teď, co teď, Chiquito? No dobarvit ty hůlky, ne? Mezitím, co Nikča dobarvovala hůlky, jo, za chviličku se jich dočkáte, za chviličku je všechny uvidíte, tak já jsem skočil do svý oblíbený zásilkovny, kde jsem čekal na tenhle, nebo kde mě čekal tenhle ten balík. No a protože dnešní dajajaj je hodně o hůlkách. Tak co jiného by v tom balíku mohlo být, než hůlka? Jdeme si ji rozbalit, je to hůlka Narcissy Malfoyový. Samozřejmě tahle hůlka už je z té super kolekce, kterou mám ve svý sbírce hodněkrát, což vy dobře víte. A k téhle kolekci jsou i 3D záložky, nebo je to 3D? Jo, 3D záložka. A tady máme! Nádherná hůlka, kterou bychom určitě v dnešním DIY rozhodně nevyrobili. Je to prostě naprosto dokonalý, podívejte se na to. Narcissa Malfoyová má velmi precizní hůlku a velmi speciální, protože takovouhle hůlku nikdo jiný samozřejmě v kouzelnickém světě nemá. Tohle je prostě Brutus. Dámy a pánové, máme tady všechny hůlky, které jsme v dnešním DIY vyrobili. Pojďme si je ukázat. Tak ze které strany začneme? Mocáč. Ano, ano, tak začneme teda. Tohle je ta úplně nejobyčejnější hůlka. Zkrátka jsme čínskou hůlku jenom nastříkali touhletou barvou ve spreji. To je lák asi, že jo? No, tak proto se to tak jako hezky leskne. Nicméně, abyste neřekli, že to je obyčejná hůlka. Není. Ona je to totiž hůlka Luciuse Malfoye. No opravdu, když si k tomu představíte jenom tu hadí hlavu, jo, no tak to je naprosto přesný. Co tu máme dál? Tahle hůlka je hůlka Deana Thomase. Tu už jste viděli na začátku, my jsme trošičku zvolili jinší barvu, trošičku jsme si namíchali barvy, aby nám prostě ta barva vznikla trošičku jiná, aby ta hůlka byla ojedinělá. Každopádně i tak je to věrohodná kopie. Tuhle ještě nemáme úplně zaschlou, zřejmě, no ne. Nicméně je to úplně jednoduchá hůlka, kterou si můžete všichni udělat doma, protože stačí hnědě nabarvit a pak černou barvou dokreslit ty vlastně ornamenty, nebo co to je, něco takového. Čí je to hůlka? Levandule Brownový. Přesně ty. Tak s touto hůlkou hodně opatrně. To je totiž hůlka Minervy McGonagallové a ačkoliv prostě jako... Víš co, hůlku McGonagallový prostě tady v Česku neseženeš a tohle je její věrná kopie. No, Chiquito, ty seš neskutečně úžasně šikovná. Ta je prostě geniální. Tohle je napodobenina hůlky Hermiony Grangerový. Hermiona má tu hůlku strašně složitou, takže jak vidíte, je to vlastně z provázku, což jste už viděli. A jsou tam dodělaný ty jakože listy. Je to moc hezký, mně se to hrozně líbí, nicméně v originále to má spíš jako asi... Vyřezaný. Takže aspoň takový lehký přiblížení k hůlce Hermiony. Hůlka, kterou z dnešního DIY považuji úplně za nejlepší, je hůlka Artura Weasleyho. To je prostě naprosto věrohodná kopie, Chiquito, to je skvělý. Já jsem z toho naprosto odvařený, jo, protože když si to tak vemete, tak udělat si ty hůlky doma za úplně minimum, no to je prostě neuvěřitelný. Ušetřili jsme strašně moc peněz, samozřejmě ano. Rozdíl je velký, nicméně pro vás třeba, pokud nemáte tu možnost si ty hůlky jako nakoupit, tak je tohle dokonalá cesta. Hůlka Neville Longbottoma. No a komu patří poslední hůlka, Chiquito?
Aha, nekecej, že to nevíš. Ornamenty, Sirius Black, přesně tak. Tak tady jsem se pokusil nakreslit takový ty jako runy na té hůlce, tak možná je to aspoň trošku podobný, každopádně tohle by mělo signalizovat hůlku Siriusa Blacka. My vám strašně moc děkujeme za zhlídnutí tohohle videa, pokud se vám líbilo, pokud se podle něj budete inspirovat, tak budeme strašně rádi, když dáte like. Do komentářů mi napište, co třeba si vyrobíte vy, nebo co bychom měli zkusit vyrobit někdy jindy. A na Instagram, což je tenhle, mi určitě pošlete fotky svých výrobků, budu se na ně hrozně moc těšit. A pokud ještě nemáte, tak rozhodně nezapomeňte na odběr. Mějte se pěkně, čau, zahoj!